Jakýho místa tady zabere, vole. Kurva, zajede sem jak vocas. Pičo, no podívejte se, co tady ještě místa, ty vole. Ty vole, co se s tím zase stalo? Kdo na to hrabal? Kurva, naopak. Ještě, dobrý. No pojeď. Ještě. Dobrý. Ale mě to je jedno. Já to jebu. Tak, ten to tady najebal, ty vole. Všechno křivě, vole. No tohle je katastrofa. Teď to budeme dávat do toho, ne? Do kolny návěs. Nebo co? Teď to zase odpřáhnem, ne? Nebo co s tím? To tam teda bude vysraný všechno. To taky bude plný sněhu vevnitř bez tak. No, tam je sněhu jak svině. To sklo, když tam bude potopa. Jo, ale to asi jede. Asi jede, teď je to roztátý. Bych chtělo taky tady rozmrznout přes noc.